Antoníne, my se tu dneska potkáváme v kasínu. Jak jste na tom s hazardem? Já dobře. Hazardu střídně. Co to znamená? No, že občas hazardu malinko na lyží, ale ne s penězma. Takže nikdy jste nebyl takhle v kasínu si zahrát? Ale jo, já jsem svýho času chodil na blackjack a vždycky jsem si vzal 2000 korun, za to jsem si vyzvedl žetony a hrál jsem si za 2000 a u toho blackjacku já jsem vydržel třeba 3 hodiny, tak jsem se jako uvolnil, zahrál jsem si, pobavil jsem se, nikdy jsem nevyhrál, vždycky jsem ty 2000 tam nechal, ale to je takový, jako když si koupíte lístek do kina třeba, jo. To je prostě za tu zábavu jsem zaplatil. Ale nikdy jsem do toho, nikdy jsem nešel jako do hry, do jakýkoliv, jsem nešel s představou, že na tom vydělám. Peníze se vydělávají jinak. No, jde přeci jenom o vlastně hazardování s penězi a o závislost. Máte nějaké závislosti? Ano, na krásných ženách. A ještě něco, třeba alkohol, kouření? Helejte se. Já jsem třeba závislý hodně na lyžích. A alkohol já požiji rád, ale troufám si tvrdit, že to není takhle, podle doktora Skály je to samozřejmě závislost, ale troufám si tvrdit, že to není taková ta závislost, jako která by mě vyřazovala z práce, ze společnosti, jakože prostě se příležitosti napiju, přiznávám. A s kým jste dneska dorazil? Dorazil jste sám? Já jsem dorazil sám. A jak to? Jak to máte vlastně s partnerkou Šárkou? Jste ještě spolu? Počkejte, Šárka se před 5 lety možná vdala. Už má druhé dítě. No a teď, ale tak partnerku máte nebo ne? To je takový problematický. Já si myslím, že... No, já nevím, asi ne, asi o tom nechci mluvit. A co vaše děti, jak se mají, jak často se vídáte? Ty se mají nejlíp. Mladší uzavřel školu, už nemá žádnou povinnost, myslím. A ten starší už je na Maltě na kurzu anglickým jazykovým. Letěl si tam biznis, včera přišli nějaký videa z večírku. Napsal, asi jsem se potatil. Výborně. A takže do herectví je to netáhlo? To nikdo neví, je jim 11 a 14. Já doufám, že ne. A jestli je to někdy napadne, tak ale předtím dokončí nějaký vzdělání a budou mít nějaký pevný základ, o který se můžou kdykoliv opřít. Protože být hercem v dnešní době a v této zemi je docela řehole.